já vás opět zdravím. Tentokrát si dáme dobrý čaj k dobré nikoli v próze, ale dobré poezii. Já jsem pro nás vybral dokonce, jak vidíte, to ani nemám v originále, protože sehnat tuhle knihu fakt můžete jenom někde v antikvariátu anebo v knihovně. Ta knížečka útlá, kterou vydalo karmelitánské nakladatelství někdy v roce 2004 nebo 2006, se jmenuje Intimní liturgie a napsal ji pár let před koncem svého života Paul Verlaine, asi 4 roky před vlastní smrtí. Je to kniha veršů, již, já bych řekl, se obrací možná k nevelký nějak čtenářský obci, ale je hlubokým, ale opravdu hlubokým vhledem a soukromým vyznáním Paula Verlaina, který si v těžké chvíli uvědomuje, že dosud jeho křesťanský život byl formální, že jeho víra byla formální. On má za sebou velmi náročný život a těžký a přichází o několik svých velmi blízkých lidí. Jeden ten bezprostřední okamžik jeho obrácení nebo vedoucí k obrácení byla událost, kdy on někdy v červenci v nějaké hádce v roce 1873 postřelí svého přítele Artura Rimbauda. A ačkoliv to zranění není tak vážný, tak přítele vlastně přijde a skončí na 2 roky ve vězení. A následně potom další příběh o jeho života ve chvíli, kdy jeho manželství se vlastně rozpadá a podle rozsudku on přichází vlastně o jejich syna. Čili neskutečně vlastně bolavé skutečnosti jeho života. Takže to jsou jenom okolnosti této knížečky Paula Verlaina, jeho zasazení do historie. A já bych si dovolil vám z této kratičké sbírky přečíst jednu báseň. A to báseň Asperges mé. A potom k ní ještě maličko něco řeknu. Asperges mé. Jsem snídkou izopu, již svírá v ruce pán, který svou milostí mě pozemské dny daří. Smím, je-li záměr můj čistý před jeho tváří i bližní očistit, již cestou potkávám. Jestli má modlitba z bouře přivede k břehu pokoru, zbavenou falešné touhy lží, smím jako pohan být, jenž v nouzi nejvyšší křtem duši člověka dá čistou barvu sněhu. Prosím tě o milost, kéž tvoje láska dá v své dobrotivosti tak běžné ti, o pane, klid srdci chorému, které, když z bídy vstane, s horlivostí se opět k tobě pozvedá. Kéž stále můžeš být ti za moje sliby vděčný,
Dle běžných zvyklostí volám teď pro radost, buď sláva Trojici odtud až na věčnost a sláva Bohu buď v nebesích nekonečných. I Otci sláva buď, jenž dobře řídí vše. Synu též, který je soudcem i spasitelem i Duchu svatému, jenž plane v světě celém a jeho paprskem má zčištěná krev vře. Jsem snítkou izopu, jež svírá Pán. Pro mě tato báseň je neskutečným vyznáním Paula Verlaina, jak přes všechny složitosti života, i vzhledem k tomu, co jsem řekl v tom úvodu, ve chvíli, kdy dovolím, aby Bůh sevřel mě jak snítku izopu, i můj hříšný život může stát se požehnáním, který pokropí tenhle svět krví našeho Pána, protože se skrze mě, skrze kohokoliv, může prolomit Boží sláva do světa a narovnat ku stvoření opět k životu. Tato báseň má pro mě hodně silný i podtext ještě jeden. Ona se stala totiž možná řeknu libretem, to není úplně správný slovo, ale stala se podkladem jedné písně Pavla Helana, který vlastně na tuhle báseň napsal jednu svoji píseň během koronové doby, teď vlastně v roce 2021. A myslím, že ta píseň se mu taky povedla. V tuhle chvíli ještě nevím, jestli už existuje jako klip, ale až ji někde na koncertě uslyšíte, tak si vzpomeňte na Paula Verlaina. Jeho básně jsou krásný. Je to krásná píseň Králové, krásná báseň Králové. Advent a spoustu dalšího. Tak až budete mít takový nějaký správný rozpoložení, možná lehce melancholický, zkuste ji někde najít a zkuste si jen tak k tomu třeba uvařit nějaký dobrý čaj či sklenku dobrého vína, je-li vám 18. A třeba si s někým, kdo je vám blízký, anebo i sami, s Bohem v intimitě, kus liturgie prožijte. Nechce stane ta četba obohacením srdce.